Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Dneska se podíváme na britský šestkový prémiový střední tank, a to na stroj Cromwell B. Tenhle stroj je ve hře už opravdu dlouho a sám jsem se divil, že na něj ještě nemám recenzi. Mám s ním spoustu, no a spoustu ne, ale mám s ním na kanále několik replayů, mám na kanále i jeden hodně starý stream highlight, kde jsem dal s tímhle strojem 4,5 tisíce damage. Ale na ten stroj opravdu ještě na svém kanále nemám recenzi. A když se teda dneska 23. ledna objevil v obchodě za cenu 4,5 tisíce goldů, což je za tenhle stroj úplně úžasná investice, Cromwell B je jeden z nejlepších šestkových strojů vůbec, tak jsem si řekl, že nebudu váhat a recenzi na ten stroj natočím. Recenzi na E25 na kanále mám, ale je to jedno z prvních videí na tomhle kanále, takže za A se ta hra hrozně dlouho změnila a za B kvalita tohoto videa je dosti odstrašující. Mám s E25 záznam streamu s titulkem Jaká je, takže to se dá brát jako recenze, ale pravděpodobně ještě udělám recenzi ve verze 2.0. A koukneme se na E25 ještě jedno důkladněji. Každopádně Cromwell B v nabídkách 4,5 tisíce goldů, kde dostanete stání a tank samozřejmě. Potom s E25 v relativně dost výhodném balíčku za 11 tisíc goldů, kde máte vlastně oba ty tanky plně vybavený, na oba máte legendárku, ještě dostanete zlatý krystal, samozřejmě dvě stání. Takže pokud nemáte ani Bromwella, ani E25, tak rozhodně ten balíček za 11 tisíc goldů je výhodný jak prase. Ale pokud třeba E25 nebo jenom Cromwella máte, tak ty tanky jako takový jsou i samostatně dosti výhodný. Tak, co o tomto stroji? Je to naprostý konkurent a dá se říct, je to to samý jako normální Cromwell v Tech 3, který ho nemám koupenýho, což mě docela překvapuje, až na to, že je skoro ve všem lepší. Je lepší, dá se říct, ve všem, kromě průbojnosti, protože Cromwell má dělo, který má, nepletuli se, 144 mm penetrace, 145, a Cromwell B má vlastně, dá se říct, to stokový dělo, tak ne? Aha, tak tím pádem mystifikuju. Takže ty děla, já jsem si totiž, já mám pocit, že si náhodou to Cromwell B neměnili, protože jsem se o něm dozvěděl zajímavé věci, které dřív na tom tanku rozhodně nebyly. Takže tady jsem se spletl teda. Já mám totiž za to, že dřív měl dělo, který mělo pene nějakých 128 mm. Každopádně mohl jsem se splíst, je to možný. Ale když už jsme u toho děla, je to 75 mm dělo Gunmark 5. Je to teda stejný dělo, co má Cromwell. Rychlost střelby je krásných 12,5 sekundy, což je úplně úžasný DPMko. Reload je 4,8 vteřiny s oběma žrádlama s nabijákem a DPMko máte s tímto setupem přesně 2000. Což je na tier 6 úplně krásný a plně dostačující a dovolí vám to si hodně nafarmit. Průbojnost 145 na APčku, 202 na APCRku, to znamená, že vám to stačí i na některé tvrdší sedmičky, který potkáte a vysloveně nebudete mít problém probít. Když už budete mít problém probít APčkama, tak ty goldy vyřeší spoustu problémů. 38 na Hčku, takže nějaký špice, nějaký lighty by neměl být problém párat třeba do boku nebo do zadních částí strojů. Průměrný poškození samozřejmě klasicky 160 na APčku, 135 na goldu a 200 na Hečku. Co se týče přesnosti, tak tady máme 0,326 metrů na 100 metrů. To znamená, že když doměříte, tak ty rány lítají poměrně tam, kam mají. Co je trošku nevýhoda u tohoto děla, tak je docela dlouhý čas zaměření. 3,9 je docela dost a kruh se hodně rozměřuje. Za pohybu, když jedete a když otáčíte věží a hlavně pod voskem, tak se ten kruh docela hodně rozměřuje. To znamená, že vy musíte hodně přeměřovat. Koukáte na jeden tank, zaměříte se na druhý tank, ale ten kruh se vám hodně zvětší a právě ten aim time není úplně nejrychlejší, takže tohle to je docela, asi dá se říct, legit balance faktor tohoto děla, protože jinak je tenhle stroj po stránce zbrojní výbavy naprosto bezchybný. V základu má, nepletuli si, 1960 HPček, já to mám teda buslí vybavením, o vybavení se potom dále pobavíme. Co se týče pancíře, tak ze předu na korbě máme 63, na boku 42 a vzadu 31. Myslím si, že ten pancíř je trošku horší, než má Cromwell, ale
to je myslím úplně jako nějak nic neříkající věc. Na věži je 76 ze předu, 63 z boku a 57 ze zadu. Takže vy obecně vzato přece jste Cromwell, to znamená, že jste prostě krabice a moc toho pancíře nemáte, ale tenhle stroj se nehraje od pancíře, tenhle stroj jezdí extrémně rychle, má velmi dobrý dohled a celkově playstyle, tak o playstyle se pobavíme v pozdějších fázích tohoto videa, samozřejmě se pak podíváme na nějaké ty bitvy, které zahrajou naživo, ať víte, nebo ať vidíte, jak se ten stroj chová přímo živě na bojišti. Tak, co je asi ještě určitě dobrý zmínit, tak je samozřejmě pohyblivost. 64 km maximálka, což je úplně nádherný. Stroj strašně rychle akceleruje. Má takovej lehce nadprůměrný odpor terénu, to znamená, že není to sice ani úplně nejlepší, ale nic strašného. To znamená, že při zatáčení příliš rychlost nestrácíte, když třeba takovej Lojza, tak má odpor terénu nějak o jednu sedminu jakoby lepší, takže tam je to docela znát, ale stroj je neskutečně pohyblivý, rovněž tomu přidává taky neskutečný výkon vlastně výkon motoru kuváze, kdy vy máte vlastně, vážíte 28 tun a motor s tím equipmentem, který mám, tak má necelých 750 koní. To znamená, že máte přes 29 koní na tunu, což je neskutečně moc a takovýhleho takzvaně power to weight ratio nedosahují ani lighti. Dost lightů nedosahuje těchto hodnot. Takže stroj velmi rychle akceleruje, úplně snadno, úplně směšně rychle se dostane na maximálku a velmi rychle se otáčí. 63,5 stupně otáčení korby a 58 a kousek stupňů za sekundu otáčení věže. Takže obtáčení nějakých pomalejších hevin je pro vás na denní pořádku a je to přesně to, co chcete s tímhle strojem dělat, když potkáte hevinu. Ten stroj taky docela rychle couvá 20 km za hodinu, takže můžete odcouvat relativně bez problémů z nějakých nepříjemných situací, do kterých se dostanete. Ale doporučuju spíše to hrát jako dá se to hrát jako light, dá se to hrát jako metko. Rozhodně co nechcete, tak rozhodně se nechcete face to face přestřelovat s jinýma tankama, s heavinama, který mají větší damage, protože přece jen jste metko, jste relativně dost papírový, takže většina rando vás projde, KV2 jsou schopny vás smahnout na ránu, takže na to je potřeba si dávat pozor. A vy právě musíte využívat ty pohyblivosti, aby se přesouvali po mapě, napadali nepřítele do boku a dozad, využívali depresi, která činí neskutečných 13 stupňů. Tady jsem si právě zjišťoval, jsem si 100% jistý, že dřív měl Cromwell B 12 stupňů, stejně jako Comet. Teďka jsem se podíval do Blitzhangáru a ještě do novinek, kde vlastně byl announcement o tom, že jsou tyhle ty stroje v obchodě a tady i přímo samotná hra nám říká, že má 13 stupňů deprese. To znamená, že vy to dílo sklopíte úplně nesmyslně dolů. Úplně to dílo zlomíte pomalu jako Emil nebo jako Dickermax a to je fakt co říct. A pokud to nefixli, já jsem teda Bromwella už moc dlouho nehrál, ale teda už jsem ho docela dlouho nehrál, ale on byl dřív buglej, že vy jste mohli to dělo ohnout i tadyhle jakoby do motoru. To znamená, že vy jste měli dělo v motoru a mohli jste normálně střílet. Což je bug a podíváme se po v replayích, jestli to opravili. Protože s tím, jak Wargaming opravuje bugy, tak mám pocit, že spíš ne. Takže playstyle využívá pohyblivost, využívá depresi, využívat krásných 290 metrů dohled. Vy máte 290 metrů dohled na týru 6 metku. To je úplně úžasné, takže vy můžete v late gameu můžete využívat pohyblivost, vzdalovat se furt od nepřátel, držet si je spotlí díky vašemu dohledu a s tímhle strojem se dá fakt zahrát strašně moc. Já s tímhle strojem, je to můj velmi oblíbený stroj, mám na něm bezmála 500 bitev, protože ten stroj ještě ke všemu i docela hodně slušně vydělává. Podíváme se potom v bitvách, samozřejmě kolik jsem vydělal, ale byly doby, kdy jsem vydělával jenom s Cromwellem B, protože to je hrozná sranda. Vy jste schopni hodně nastřílet, vidíte, že ačkoliv mám Cromwella B už asi od roku 2016, co vyšel poprvý, tak mám na něm 1600 AVGčko, což je hodně. V dnešní době bych tam dal asi trošku víc, ale i když jsem byl relativně rozhodně méně zkušený hráč než teď, který měl takových 30-35 tisíc bitev míň, tak jsem byl schopný
asi tam udržet docela hodně dobrý výsledky. Taky krásný spot, 2,7 vozidla průměrně spodnuto za bitvu. To jenom opět poukazuje na tu superovou pohyblivost kombinovanou s tím skvělým dohledem. 500 bitev, 1600 AVGčko, mám s tím 4 Raseiny a je 3 Nikolosnovky, jo, ten stroj je úplně úžasný. A osobně ho miluju a za mě je to asi nejoblíbenější šestka. Takže pokud máte zbytečných 4500 goldů, tak rozhodně zainvestujte. Něco k vybavení si řekneme. Samozřejmě nabiják, abych zlepšil rychlost střelby. Kalibrovky nejsou asi úplně potřeba. Mám tady obranný systém, protože ten stroj... Takhle. Vylepšený moduly se dávají spíš na takový ty heviny, na takový ty brawlery. Prostě na tanky, který zápasí spíš na blízko. Protože tady máte minus 20% poškození z nárazu, plus 10% k odolnosti pásů a blablabla. A to jsou vše přesně takový ty vlastnosti, které se vám hodí zlepšit v boji na blízko. Ale třeba na hodně metkách mám právě ten obranný systém, protože snižuje engine damage, to znamená, že budu redukovat to, že mi zničí motor, což je určitě dobrý, nechci ztratit pohyblivost, a méně se mi bude zraňovat posádka a mám menší pravděpodobnost, že mi bouchne munice. Takže za mě obranný systém, samozřejmě optiku, tady o tom se nemá cenu vůbec polemizovat, jestli optiku nebo maskovačku, rozhodně optiku. Dále tady mám oba sloty na aim time, právě protože ten čas zaměření je docela dost dlouhý a já to budu s tím jak vylepšeným pohonem dělat, tak stabilizátorem. S dokonalou montáží zvyšuju HPčka o 60, to znamená z 960 udělám 1020, což je docela pěkný. Řeknu vám, že už kolikrát mě tenhle ten equipment zachránil před KV2, která mi rolnula třeba 980, což je rána, kterou by mě normálně zabila, ale díky tomu, že jsem měl víc HPček, tak jsem přežil. Takže to je určitě dobrý mít. Nástroje, abych rychleji opravoval, protože když budete rychle jezdit a třeba blbě skočíte, tak se vám prostě rychleji opraví pásy, je to docela pohodlný s tím hrát. Akcelerátor motoru, to je o 32,5 koně se zvýší výkon motoru, což je určitě znát a je to určitě superová věc. A taky se skoro o 3 stupně za sekundu zlepší rychlost otáčení, takže určitě doporučuju. A pro vnitřní doplňky, to znamená, že adrenalin místo 15 sekund bude trvat 19 a dovolíme to vlastně... Když zapnete adrenalin a střílíte po celý 19 sekund, tak z reloadu 4.8 jsou myslím nějak 4 sekundy, to znamená, že vám to dá určitě nějakou ránu navíc, takže určitě prvotřní doplňky. Zásoby, mám tady obě žrádla, právě díky tomu, aby byl ten stroj prostě výkonnější po stránce udělování damage a abych měl i větší dohled a blablabla. Potom samozřejmě vylepšen palivo, který měl opět o 65 koní zlepší výkon, což je naprostá paráda, hodně mi zrychlí otáčení. Znám hráče, který vozí obě paliva a vlastně malý palivo vyměnili za ten černý čaj, za malý žrádlo, ale za mě je tenhle ten setup úplně ideální. Ovšem pokud třeba chcete být trošku ještě pohyblivější, tak rozhodně jako dvě paliva vám zakazovat samozřejmě nebudu, taky to není úplně špatný nápad. Co si myslím, že je relativně zbytečný, je ta ochranná sada, ale to už fakt záleží na osobních preferencích každého z nás. Spotřební doplňky, klasicky mám tady dvoje opravy a mám tady adrenalin, nic jako extra, tady vymýšlet nebudu. Zvýšený výkon motoru jsem viděl, že se používá v šestkových CVčkách, ale přece jen já šestkový CVčka nehraju a když už hraju tenhle stroj na publiku, tak chci mít prostě potenciál udělit ten damage, takže rozhodně adrenalin. A rozhodně bych neměnil jako jednu nebo jeden slot oprav za opičí kapky, to rozhodně ne. 64 kousků munice, to znamená, že to je přesně tolik, je maximálka tohoto stroje, že 64 kousků munice dovoluje vám to docela velkou škálu na výběr, můžete být docela verzatilní s municí, jak s ním budete operovat. Já jsem teda na tento stroj naložil 40 APček, 19 CRek a 5 Hček. Ty Hčka 38 pene, přece jen ono dá za ty 200 každých necelých 5 sekund do nějakých špiců a tak je příjemný, případně na nějaký reset nebo doklepnutí nějakého slabě obrněného tanku, proč ne. A 19 goldů prostě, když jsem třeba fakt jediná sedmička a proti mě jsou, pardon, jediná šestka, proti mě jsou KV3 a Gravediggery a Vindikátoři a blablabla, takže
tam jsou ty goldy docela potřeba. Takže Ammo Setup 4019.5 je podle mě úplně v pohodě. Ten stroj má mega levné náboje, APčko stojí stovku, to znamená, že když negoldíte a třeba ideální scénář, když negoldíte, neopravujete a neumřete, tak jste schopni fakt vydělat hrozné rakety. Když už musíte goldit, je to 2800, což je jako o 280% víc než právě ty APčka. A není to rozhodně ono. Takže teda, když budete goldit, ty výdělky nebudou takový, ale přece jen s 200 mm penetrace na 202, to CR-ko, tak už probijete, dá si říct, všechno, co potkáte. Až asi na ty Vindikátory a Gravedigger a takovýhle nepříjemný tanky. Tenhle stroj má vlastní legendárku, která se jmenuje Berlín, nemění název stroje, stroj se jmenuje Cromwell B, jak s legendárkou, tak bez. Bez legendárky vypadá prostě takhle zeleně, to znamená, že ta zelená je jeho defaultní, dá se říct, barevný tón toho pancíře a ta legendárka, nevím, jestli jste si to všimli, ale ta legendárka vám udělá malinko víc ten tak zelený a přidávám právě tu berlínskou hvězdu a tady nějaký insignie na bok. Pardon, jsem trošku nachcípanej. Nějaký insignie na bok, tadyhle nějaký znaky. Na spodní část korby. Vypadá to určitě zajímavě. Ovšem, kdybyste chtěli sáhnout po nějaký normální kamufláži, tak asi neuděláte chybu, ale je to šestka, ta legendárka, tam stojí pár goldů a vypadá to fakt pěkně, takže rozhodně doporučuji, protože na jakém tanku máte tady lékárničku vzadu. Tak jo, to by bylo asi všechno, takhle ke kecání k tomuto stroji, ještě jednou za 4500 goldů, úplně skvělá investice, si mezi ně otevřu tady bedničku jednu a myslím si, že tohle by bylo dostatečně k povídání o tomto stroji, zapneme malý boostry, přece jen je to prémia, tak ať něco málo vydělám. A zkusíme pravděpodobně 3 nějaký bitvy naživo a uvidíme, jak se mi bude dařit. Hraju na PCčku, to znamená, že můj aim bude dost příšerný, protože už nejsem zvyklý hrát na PCčku. Ale pokusím se, samozřejmě, I will do my best. Dostal jsem námořní hranici, 7 matchmaking, ale jsou jenom 3 sedmičky na každý straně. A právě s tím Cromwellem B vůbec není žádný problém konkurovat sedmičkám. Když potkáte pětky, asi třeba četa 2 Cromwellů B, tak to ty pětky neskutečně zapláčou. Vidíte, že to zrychlení je naprosto v pořádku, už teďka jedu prostě 53, 52 a to jsem jel celou dobu do kopce, teďka v pohodě zrychlím na 60. Zalezu do křoví a tady vidíte právě ten docela nepříjemný aim time, jak ten krok byl velký. Tady ráno hezky KV2 hnedka, ona vystřelila, naštěstí mě mysnula. Ale nesvítím, svítím. 43 mi dala track za 0, já zkusím blind tamhle do křoví, protože nikdy nevíte, kdy tam bude sedět nepřátelský TDčko. Máme na zádech T37 a Panzer Esko, takže tím se musíme začít hnedka věnovat, protože to dokáže být hodně nepříjemný. Budu střílet to Panzeresko první, protože to je mnohem nebezpečnější díky jeho brutálnímu DPMku. Zabiju se teda Panzeresko. Ale to jesko mě snad tamhle netrefí, dobrý. Tady je VKčko a ta T37 je přede mnou, takže jí dám ránu. Tady pravděpodobně, ne, na to VKčko nebudu moct. Budu na ně moct. Ale já budu střílet tu T37. Vždycky je lepší fokusovat tank, který má méně HPček, protože je pak jednodušší ho zničit. A vždycky je dobrý se zbavit díla, který do vás může střílet. Protože i tank s jedním HPčkem je furt potenciál veškerýho damage z celého týmu, který vlastně jste schopni udělit. Tak tady jsem dostal hodně nepříjemnou ránu od toho sučka, který si musím taky asi zabít. Já jsem odcinknul goldem, to je fakt smůla. Teďka tady pomůžu s tou 44-kou. No, jsem v opravdu svízelní situaci teďka. Zkusím tady si dolů a pokusím se nějak si to vyřídit s tím VKčkem. A budu doufat, že mi nedá hajrol, protože jestli mi dá hajrol, tak je to hodně nepříjemný. Teda VKčkem s tou T37. Já se zkusím sidecrpnout. On má myslím ten zásobník, ale nechci úplně kecat. Takže Kečkem do boku dorazit. Chci si dát pozor na to sučko, protože nevím, kde je. Přece nechci, aby mě zabil, protože já v této bitvě budu ještě užitečný.
Tamhle vidět ISko. Takže on netka začnu střílet, on je stokovej, takže tady mě nemá šanci spotnout. V žádném případě. KV2. Zkoušel jsem Golda, protože ty líty lítají rychleji a líp se s nima střílí, nebo pohodlněji se s nima střílí. Aktuálně prohráváme, takže by bylo rozhodně dobrý zabít to ISko, který je tady. Asi nechci riskovat to, že mě trefí. Takže já to zkusím zahrát nějak. Zkusím nějak vytrikovat. Třeba bejtnu, že tady jedu dolů a pak tady vykouknu. Spoza tady. Dobré haldom pozice. Nyní jsem 1v3. Tak. Jesko se mi podařilo zmást. Blbý je, že já mám 13 HPček, to znamená, že já jsem na Hčko, jak od té 43, tak na to Jesko. Tak o to ISka, ale tady právě přijde na scénu nejspíš mých 290 metrů dohled. Protože já budu moct si spotnout nepřítele dřív než on mě. Tak spotl jsem si 43. On mě nespotl, což je vždycky dobrý. Až teďka mě spotl, já jsem byl ráno. Tak, dávám mu další ránu. Mě opět misuje. Tak, ISko vystřelilo. Musím zabít ISko, bohužel. A teďka využiju toho, doufám, že budu dostatečně rychlý, aby jsem tady před tou 43 ujel, protože ona jela po mně, takže musím teďka hodně rychle odsaď ujet. Budu doufat, že ta 43 jela vrchem, což taky nejspíš jo. Tady někde bude to ISko. Já to vemu ještě takhle radši spodem, protože ještě mám 3 minuty času a není potřeba nikam spěchat. Radši to zahraju na větší vzdálenost a využiju pohyblivosti stroje, než abych nějak někde hloupě umřel, jenom kvůli tomu, že budu zbrklej. To se mi často mstí. Tak, já si zajedu tady do té pozice na ten balkónek. 43 mám, myslím, na 3 rány, to znamená, že to jde ještě outplaynout. Jesko bylo na ránu, otázka je, kam jeli. Tak, tady nikdo není. Takže já si zkontroluju ten balkonek tady. Jesko. Tamhle ta 43. No strašně mě trefí, ale... Byl bych nejradši, kdybych vystřelil. Ale já teďka udělám to, že já mám pocit, že on pojede za mnou, to znamená, že já si tady na ně počkám, dám mu vstupní ránu, potom si jedu dolů, budu doufat, že on po mně pojede. On mě spotl, tady na této pozici mě spotl, tak to nechápu jak. Tak to teda zkusím ještě ujet a zahrát to nějak jinak. Já nechápu, jak mě mohla ta 43 spotnout tam na té pozici, kde jsem byl. Ale budíš. Tady dole. Spotlu mě. Už mi pomalinku dochází čas. Chci teďka vjede do kepu. Já zkusím zmást. Naznačil jsem, že jedu doprava a zkusím to vzít zleva. Já na ně tady nakouknu přes to křoví. Otázka, kam jel. On je cinknul, já jsem bohužel taky cinknul, to je škoda. Aby jel na mě prostě. Škoda. Trošku jsem doufal, že mi padne vyšší roll, ale... Bohužel... RNGčko mi nepřálo, ale já si myslím, že jako pěkná bitva. 2200 damage je přece hodně slušný. První třída, levhajzlovka. Moc jsem neviděl, protože jsem goldil, ale... potahal jsem náš tým, ta 43. Měla prostě trošku štěstí a tu bitvu mi prohrálo, že jsem tam tu 43 jednou cinklu do té věže. Ale nedá se nic dělat, bitva pěkná. 26, jo, hlavně tohle to prohrálo tu bitvu, ta efektivita střelby. 26 stran vystřelených, 20 trefených, pouze 16 probitých, 144 spotting.
takže necelých nebo nějakých 2300 combined. Co se týče kreditu, tak tady máme 60 000 hrubýho čistě výdělek a k tomu ještě 7 000 za kredit, 7 000 za booster a 5 000 za chrabrej boj, to je tohleto. A to znamená, že jsem, že můj čistý výdělek je 30 000, s tím, že jsem dal 26 000 za munici. To znamená, že kdybych negoldil, tak dám za munici třeba, no přesně, 2600. To znamená, že bych vydělal nějakých 50 něco málo tisíc, takže tak. Takže jednu bitvu jste viděli, bohužel byla proherní, rád bych udělal ten násobek, takže zkusíme ještě jednu bitvu. Uvidíme, co se mi podaří vymyslet opět v sedmičkovém matchmakingu, ale je to další otevřená mapa. Tomuhle story hodně svědčí otevření mapy, protože právě vaše hlavní síla je ta pohyblivost a ten dohled v late gameu, bavím se o late gameu. A samozřejmě, když budete v nějaký koridorovce nebo v nějaký městský mapě, jako třeba Himmel, tak tam nebudete tolik efektivní, jako když můžete na nějaký velký otevřený plán využívat svůj dohled. Takže na tohle právě Cromwell B rozhodně úplně úžasný. Já pojedu normálně na metka, i sem kliknu na minimapu, ať tým jede ideálně se mnou, ať tam jedu úplně sám. Najedu si semka na ten horizont, zkusím si tam spotnout nějaký nepřátelé, který budou najíždět z druhé strany, pokusím se jim dát nějaký stupní rány. Tak pan Stresko, cinknul mě. Tamhle E25, s tou se úplně nechci přestřelovat, protože mě přes DPMko rozseká, ale on tam asi vyjede, nebo zkusím tady jednu ránu. Pravděpodobně rána neuspěla, ale tak vždycky je dobrý to zkusit. Škoda tohle dingu do věže VKčka. Metala už prošla, že on mi tu ránu vrátil, což není úplně příjemný. Tak, senťák, dozadu, paráda, panstersko vystřelený. To znamená, že já mu zkusím jednu fláknout. Panstersko do věže goldím, protože panstersko, když jste si všimli a mířil jsem na něj APčkama, tak tu věž měl červenou, takže právě panstersko úplně nechcete střílet APčkama. Panstersko na věž podrží docela hodně. Já pojedu pomoct tady spojencům, protože dostávají docela nepříjemně na frak. Tady o to VKPčka třeba. To budu taky goldit. Jo. Kdyby jsem chtěl opravdu mířit na weak spoty, tak goldit vůbec jako nemusím v tom matchmakingu, dá se říct. Protože jediné, co by mi opravdu dělalo problém s pancířem, tak je Tiger P. Ale přece jen já tu bitvu nehraju proto, abych, nebo já nehraju šestkový prémie jak proto, abych vydělával a abych v té bitvě něco udělal. Tady jste viděli krásný outplay VKčka, který prostě jeho pohyblivost, ačkoliv to VKčko nemá tu pohyblivost úplně špatnou, tak na tu mou byl prostě krátkej a to hodně. A jsem dostal z druhé strany od toho Tigra P, pro kterýho si taky v zápětí dojedu, protože Tigra P si 1v1 úplně bez problémů utočím. Viděli jste, jak jsem si v pohodě utočil to VKPčko a Tigr P, který je ještě stokovej, to poznám díky tomu, že má 1350 HPček. To znamená stoková věž, topová věž má 1450. A ten je ještě méně pohyblivý než právě VKPčko, to znamená, že útočit si Tigra P1v1 takhle na otevřeném prostranství, kde on nemá v podstatě kam se nalepit, tak je naprosto primitivní záležitost. Mohl bych si ho asi treknout, ale jelikož tenhle stroj má malý kalibr, tak to znamená, že riskuju to, že bych mu trackem dal jenom pás bez damage a v tuhle chvíli bylo lepší radši dát ten damage. Nechci potkat to SU100Y, protože mě může dát goldovým APčkem na ránu, což by bylo rozhodně hodně nemilý. Zajímavý snapshot do E25. Už máme opět 2000 damage. Chvilku počkám, až se despotnu, pak to vezmu spodem kolem báze, budu doufat, že tady nebude ta Y-ka. Teďka to střihnu průce doprava. Tak. Tak naše KVSko kepuje. A já zkusím najít to Y-ko a zajistit si druhýho válečníka po sobě, to by bylo fajn. A vidíte, že v rukou zkušeného hráče, tak ten stroj opravdu dokáže být i v sedmičkách naprostý beast. Vy nemáte vůbec problém nastřílet.
jste schopen úplně bez problémů ovlivnit úplně celou bitvu, celý její průběh. A to všechno jenom za 4000 goldů, 4500. Samozřejmě můžete namítat, že jako Lojza stál 9000 a tohle to stojí jenom 4,5, což je přesně polovina, ale musíte brát v potaz, že Cromwell B je v obchodu už po hodně moc kráté. Ale ahoj. Roll 200, já mám s tím dát ještě. Škoda, KVS mi vyžral válečníka. To není úplně příjemný. Cromwell B je v obchodě, trofnu si říct třeba po pátý, po šestý, mezi tím co Lojza byl v obchodě poprvý, takže to proto. Tak, násobek by tam byl, 2200 damage, co se týče medailí, druhá třída, Confederate neboli spojenec, opět levhaj slovka za to, že jsem zabil dva tanky o tier vejš, což je určitě dobrý, zabil jsem tu E25 a to Tigra P. Nejlepší na damage 1000 base expů, efektivita střelby opět docela pokulhávala 20-19-15, ale tak nevadí. Co se týče výdělku, tady to už bylo poznání lepší, 66 000 hrubýho, necelých 9 000 ještě s boostrem, to znamená 42 000 čistý profit s tím, že jsem utratil nějakých, kolik to mohlo být, určitě takových 12 000 za prémium munici. Takže tady vidíte i výdělečný potenciál tohoto stroje. Tak jo, vypnu boostery, ať na to nezapomenu potom a nehraju třeba desítky s boostrama na kredity, což se mi už moc krát stalo a nějak to shrnem. Takže za 4500 goldů dostanete úplně úžasný tank, který je neskutečně zábavný, neskutečně výkonný, dokáže ovlivnit bitvy. Máte 13 stupňů deprese, což je výjimečná hodnota, jste úžasně pohybliví. A i když jsem říkal, že je tento stroj papírový, tak jste si dost možná všimli, že jsem několikrát ocinkal. To znamená, že vy když ten pancíř nějak jako natočíte, nebo nepřítel sletí na nějaký blbý úhel, tak jste schopen i odrazit, což je určitě fajn. Tak jo, já doufám, že se vám teda tato recenze líbila. Ještě jednou mě docela překvapilo, že po dvou letech, no to i víc, možná i po třech letech, co je tento stroj ve hře, tak jsem na něj nevydal recenzi, takže nyní to konečně máte. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete ohnotit lajkem, budu moc rád. Taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. Mimo videa samozřejmě streamy, protože na svém kanále pravidelně streamuju. Vždycky se o tom dozvíte, buď na mém Discordu, nebo na facebookových skupinách, anebo přímo tady na kanále, kde vám vyjede, dá se říct, televizní program s tím, kdy budu streamovat. Takže rozhodně, aby vám neunikly žádné další videa a právě ty streamy, doporučuji kliknout na zvoneček vedle tlačítko odebírat, aby vám přišla vždycky notifikace, když nahodím nové video nebo zapnu právě stream. A to bylo asi všechno. Takže tohle byl Cromwell B, já jsem Xero. Ještě jednou moc krát děkuju za to, že jste to dokoukali až sem. Recenze na E25 bude a rovněž taky, nepletuli se ještě dneska, tak ještě dneska bude jedna Xerotátovo hodně povedená bitva. Tak jo, mějte se moc hezky a ahoj.